Nazdar lidi, vítá vás Boronek u našeho dalšího videa ze hry Shakes and Fidget. Takže dnes, jak vidíte, tak mi padlo poslední střep, padl poslední střep od zrcadla. A já bych vám chtěl ukázat, co se stane, až všechny střepy nazbíráte. Takže si to přetáhnu pěkně na svou postavu. Nějaký takový prapodivný zvuky a zrcadlo je pryč. Takže a teď v čem to je? Máte hlídku a můžete jít k tomu do arény. Do hospody jít nemůžete, můžete jít jenom do arény. To si teď ukážeme, takže koukejte, mám hlídku, jo? Práce, tady vidíte. Jdu do arény, zaútočím. Tak, dostanu na prdel. Ne. Paráda, vyhrál jsem. A teď můžeme dát i pod zemí. Zkusíme toho vůdce tady, co je ten poslední. Tak. Necháme to doběhnout. Tak, počkáme. Ne, přeskočíme to. Vyhráli jsme a dostali jsme dokonce epic. To je paráda. A dokončili jsme podzemí. Takže. Ano, dokončil jsem. Paráda. Tak. Joj, kdyby aspoň nebyl tak napr ten epic. Jinak bych si nestěžoval. No. Tak jo lidi. Takže. Doufám, že jsem vám pomohl. Takže ještě jednou shrnutí. Dozbíráte všechny střepy zrcadla, zrcadlo najednou zmizí. Vy když máte hlídku, tak můžete do arény a do podzemí hnedka. Nemusíte na to čekat, než se hlídka dodělá. Hospodu nemůžete, protože to prostě nejde. Tak to je všechno, doufám, že jsem vám pomohl a poradil. A kdybyste ještě měli nějaké připomínky nebo komentáře k tomu, nebo otázky, tak vám rád pomůžu. Takže se mějte a zatím nazdar.